Poklady z garáží. Veterány z Horní Falce. Sbírka Tina Ertla. Vydejme se na cestu časem do světa, který byl stvořen jen pro jediné. Lásku k veteránům. Vášeň ke starým autům u mě začala už v dětství. Fascinovaly mě staré věci. Mí kamarádi byli někde venku a já byl na skládce a nosil jsem domů různé staré věci. Mé mámě to dost vadilo. Říkala mi, že jsem vrštěný. Přitom byl jen vášnivým sběratelem, což mu vydrželo do dneška. V malém autosalonu Tino Ertl pro sebe a své vozy s historií vytvořil malý ráj. Tenhle autosalon znám od malička. Mí rodiče tady v roce 1979 koupili BMW. To jsem byl ještě malý kluk. Je to první auto, na které si vzpomínám. Bylo to BMW 320 řady E21. Už jako dítě jsem věděl, že to auto má výfuk vpravo a vlevo, tedy větší motor. Říkal jsem si, že až budu větší, tak jednou musím takové auto mít. Teď jsem vyrostl a v roce 2008 se mi toto přání splnilo. Netušil jsem, že to vezme takový spád a že po tomhle autě budu mít celý autosalon. Dnes, o 35 let později, se Tino pokaždé znovu těší, když se může projet krajinou mezi Norimberkem a Řeznem. Tohle je první trojkové BMW, modelové řady E21. Má tu největší motorizaci, šestiválec s obsahem 2,3 litru, 323i. Už v té době bylo něčím extra a pro mě je to výjimečné i dnes, zvlášť protože je vůz tolik původní. Týnova vášeň patří vozům s historií. Prodejce auta nebude mít v garáži jen tak nějakou 323. Vždy pátrá po výjimečných autech. Tento vůz je ve svém původním stavu. Tehdy měl najeto 14 000 kilometrů. Tohle auto jezdilo půl roku. Původní je i interiér, lak i karoserie. Po 28 let bylo zapomenuté v garáži. Prostřed Mnichova. Když jsem ho našel, nebylo červené, ale bílé od prachu a omítky, která na něj napadala. Bývalý majitel ho koupil v září 1980 a v dubnu roku 81 odjel do Thajska. Prodal všechen majetek, co v Německu měl. Až v roce 2008 si vzpomněl na to, že má v Mnichově ještě dvě garáže. Chtěl je prodat. Poslal tam kamaráda, ten je otevřel a našel tam BMW s mnichovskou poznávací značkou a technickou, která prošla v roce 1982. Díky tomu, že auto bylo v suchu, bylo jako nové. První trojka s šestiválcem pod kapotou stála v roce 1980 20 000 marek. Dnes vás 323i v původním stavu vyjde na 50 000 eur. Ale pro Tina Ertla nepředstavuje takovýto nález muzejní kousek vhodný jen k investici. Spousta aut skutečně zmizí v nějaké garáži. S tímhle to takové není, jezdím s ním. Tehdy mělo najeto 14 000 kilometrů a teď už je to 21 000. Není to moc, ale ujedu s ním tak 1 000 kilometrů ročně. Ale předtím, než mohl mnichovský vůz znovu jezdit, byla zapotřebí spousta práce. Než auto začalo znovu jezdit, prodražilo se to. Kompletně jsme vymontovali motor a prohlédli jsme všechny díly. Ty poškozené jsme nahradili originálními díly od BMW. A stejně tak alternátor, startér, spojku, baterii a tak dál. Tino hledal auto svých dětských snů celé 4 roky. Na další vozy narazil Tino Ertl spíše náhodou. Jeho autosalon Maulwerk je dnes živým muzeem, i včetně kavárny z 50. let. Chtěli se věrně držet našeho regionu. Nijak jsme to nepřipodobňovali americké kavárně.
Vypadá to tu jako v 50. a 60. letech v Německu. Stýnova autosalonu se tak rychle stalo oblíbené místo setkání milovníků veteránů. I tady se vyplatila jeho sběratelská vášeň. Většina vybavení pochází z jeho vlastních zdrojů. Tato kavárna je podle našich představ. Chtěli jsme tu mít několik oblastí, starou kuchyni, starý obývák, předsíň z jiných časů. Zlatým hřebem naší kavárny je bar z 50. let. Ten Tino včas zachránil před zbouráním z jedné tančírny. Nenajdete tu nic retro, všechno je originál. Tohoto konceptu si hosté velmi váží. Tino mi říkal předem, co má v úmyslu. Nikdy bych nevěřil, že si s tím poradí tak dobře. My jsme děti té doby, musím říct, že mi to tu ty zlaté časy dost připomíná. Je to tu jako dřív, za časů našeho mládí. Takové to bylo. Dnes na to můžeme jen vzpomínat. Ale tady je to skutečné, i ta auta jsou jako sen. Alespoň pro Týna je to nikdy nekončící cesta. Samozřejmě je na tom vzrušující, že člověk má pořád co obdivovat. Objevuju zapomenutá auta různých značek. Stejně se to má s tímto italským krasavcem. Tento Fiat 500 objevil Týno v podzemní garáži v Trentu. Zamiloval si ho a zanedlouho si ho odvezl domů na zrestaurování. Byl jsem nedaleko Mnichova, když v tom mě nechal ve štychu. Bylo to v 10:30 večer. Měl jsem sebou spacák a v tom jsem přespal poblíž na parkovišti jedné banky. Pracovníci banky a jiní lidé se na mě ráno dívali dost podivně, ale po ránu se mi podařilo auto zase rozjet a nakonec jsem mohl jet domů. Tam Tino Fiat z roku 1971 do posledního šroubku rozložil a pak ho dal zase dohromady z originálních dílů. Po 4 měsících mohl Fiat 500L, tedy Lusso, znovu vyrazit na silnici. Tehdy to byl luxusní model. Měl chromované nárazníky a 4-hranný tachometr. Tyhle knoflíky jsou vpředu, jsou standardní, až na výstražné světlo, které jsem dali kvůli technické. Ale jinak tady jsou standardní tlačítka na stěrače, světlo a osvětlení tachometru. Aby bylo Lusso luxusnější, je v něm místo koženky pravá kůže. Auto jede stejně jako dřív. Je to poznat hlavně na převodovce, která není synchronizovaná. Zvlášť při podřazování je to těžké. Pořádně nezabírá. Ale ve většině případů to vyjde. Je to malé auto, ale neřídí se příliš snadno. Ale s 44 let starým Fiatem 500 s výkonem 18 koní je velká zábava. Je úžasné, že v něm člověk zvládá i dnešní provoz. Často bývám v závětří nákladňáků. Na předjíždění se moc nehodí, ale ujde to. Tato restaurace proběhla úspěšně. Týnova první restaurace byla zdlouhavější. S restaurováním prvního veteránu jsem začal v roce 2006. Kamarád se mě ptal, jestli nevím o někom, kdo by byl z Berlína schopen dovést první typ Volkswagenu Brouke. Řekl jsem, že to zorganizuju. O pár týdnů později auto přijelo a přesouvali jsme ho z přívěsu na dvůr. Když ho viděl můj soused, říkal, že má stejný. A já na to, že mu to nevěřím. A on pořád tvrdil, že ho má ve stodole. Řekl jsem, že ho chci vidět. A skutečně, v sousedově stodole stála napůl zazděná mladší verze tohoto brouka. Byl z roku 55 se skládací střechou a oválným zadním oknem. Druhý den jsme ho dostali ze stodoly. Museli jsme jí část odsekat, aby šlo auto vyndat. A tím to celé začalo. To bylo mé první restaurování. Začal jsem s ním v dalším týdnu a dokončit ho mi trvalo 9 let.
3. května 2015 oslavil vůz 60 let. To pro mě byla jasná hranice. Věděl jsem, že v ten den musí být to auto hotové. A bylo hotové. Ale radost netrvala dlouho. Chvíli po dokončení restaurace jsme měli nehodu. Při druhé výšce nám do cesty vběhla srna a to poškodilo přední pravou část. Rozbité byly blatníky, světla, kapota a vzácná mlhovka. Nejhorší by ale bylo, kdyby krom těchto dílů byla poškozena větší část karosérie nebo dokonce náprava. Víno proto musí brouka pořádně prohlédnout. Vypadá to dobře. Podběhy i prohlubeně na rezervu jsou v pořádku. V pořádku je i závěs kol. Nedošlo k žádné velké škodě. Poškozeny byly jen vyměnitelné díly a to nepředstavuje problém. Přesto je smutné, když 9 let opravovaný brouk musí znovu do dílny. Víno to ale bere s klidem. Na světě jsou horší věci. Není to zlomená noha, je to jen materiální škoda, dá se to napravit. Nebude to trvat dalších 9 let. Za pár týdnů bude zase jezdit. Přesně tak. Stejně je na tom další Dýnův vůz v původním stavu. Tím je válník té jedna s velkým množstvím šarmu a patiny. Projíždím se svým miláčkem. Je to jednička. Někteří by v něm neujeli ani 2 metry. Ale když se podíváte dozadu, víte, že tohle auto by mohlo vyprávět. To není vtip. V tomto autě si nejradši držím od všech odstup. Tento valník nenašli někde ve stodole. Jezdil od roku 1963 až do dnes. Před 7 lety v něm dováželi topný olej. Jeho majitel má dnes přes 90 let a zásoboval rakouské domácnosti topným olejem. To je i důvod, proč je toto auto tak zachovalé. Olej natekl všude možně a zakonzervoval ho. Až na motor je dnes auto v původním stavu. Většinu jsme nahradili, aby bylo s autem bezpečné jezdit, ale karoserie a vybavení je zcela původní. Valník ale sloužil jako pracovní nástroj a tak s ním bylo i nakládáno. Neexistuje moc exemplářů, které by se daly řídit i v původním stavu. Ale tento vůz zůstal v tak dobrém stavu, že bylo možné zachovat jeho originalitu. Zachování této patiny je pro mě velmi důležité. Toto auto má velkou historii. Bylo by hřích zrestaurovat ho jako nové. Je tu vidět hodně vtipných detailů. Sem nahoru namalovali nějaké děti kachny a husy. Přístrojová deska je tady opravdu ošoupaná. Nejspíš tu sedával spolujezdec, který tam mýval nohu. Volant je dost ohmataný. Myslím, že o životě tohoto auta by se dala napsat celá kniha. Pracovní dny zanechali na té jedna své stopy. Ale právě v tom je jeho tajemství. Sbírka Týna Ertla je výjimečná kvůli vozům s vlastní historií. Fascinuje mě jeho jednoduchost. V takovémto voze je příjemná i pomalá jízda. Člověk je pak krásně uvolněný. Tato auta mají v porovnání s těmi dnešními duši. A navíc jsou velmi prostá. Mají jen základní výbavu. Mám tu ukazatel paliva, který tento model měl od roku 63. A tachometr. Jsou tu stěrače a světlo. A to bylo vše. Auto toho víc nepotřebuje.
Tady nahoře byla od roku 1955 přihrádka. Tady je větrání, které se dá otvírat a zavírat. A tak se větralo. Ještě jedna věc tu je. Popelník, ten byl důležitý. Cena nového vozu činila 5725 marek. Jsme zpátky v Maulwerku, kde jsou vystaveny další originály. Na těchto autech jsou nejzajímavější jejich příběhy. Tento transportér dříve sloužil jako rozvážkový vůz místního obchodu s nábytkem. Je to zvláštní kousek, který na své objevení čekal dlouho. Asi 35 let byl na stráni v nedalekém lese. Vytáhli jsme ho kolovým nakladačem. Ten nakladač se nám u toho dvakrát převrátil. Ale skutečného milovníka aut takovéto maličkosti nezastaví. Volkswagen dostal po svém zotavení u Týna čestné místo. Je pro nás důležité vystavit i takové auto, které strávilo 35 let venku. Je to jako pomník. Maulwerk je autosalonem ještě dnes. Neprodávají se tu ale žádná nová auta, jen perfektní veterány v původním stavu, a to v odpovídajícím prostředí. Na vybavení autosalonu jsme pracovali 2,5 roku. Začali jsme podlahou. Chtěli jsme, aby to tu vypadalo co nejautentičtěji. Nejtěžší bylo u toho zároveň pracovat. Poslední 2,5 roku jsme toho měli až po krk. Ale zvládli jsme to. Maulwerk vznikal především své pomocí. Stejně jako malé muzeum v zadní části kavárny. Až do 60. let byla v tomto prostoru dílna. Proto jsme ji zrekonstruovali. Dali jsme do ní různé stroje z autosalonu. Skřínky, poličky s různými součástkami. Ta zeď za námi je ještě v původním stavu. Není to jen barva. Chtěli jsme, aby dílna vypadala tak, jako dřív. A to včetně vhodných vozů. Tohle by mohl být bratr mého restaurovaného Brouka. Taky byl vyroben v květnu 1955. Má stejnou barvu i skládací střechu. Není zrestaurovaný a takový už zůstane, protože se do dílny hodí. Ale ani po rocích přestavby a dlouhém restaurování Týnovo hledání neskončilo. Pořád budu pátrat po nových příbězích. Taková je většina mého života. Týnův kamarád Tomas mu dnes pomůže při vykládání nejnovějšího úlovku. Kdy přijede? Musí tu být každou chvíli. Čekám na něj. Ale myslím, že už se blíží. Jestli pojede, projedeme se. Rozhodně. Už dlouho si přeju zrestaurovat Volkswagen T1. Ne ten valník, ten chci nechat, jak je. Už asi 4 roky hledám ten správný model a konečně jsem narazil na Sambu. Hned jsem věděl, že ji musím koupit. Takovou příležitost už mít nebudu. Tento Volkswagen bus už nedostal technickou a byl jednoduše odstaven. Týno tuto Sambu objevil v jedné stodole plné haraburdí. Jeho majitele musel k prodeji přesvědčovat 3 měsíce. Tento bus byl ve stodole odstaven 30 let. Dnes by mohl opět naskočit. Podívej. Koukni na to. Vypadá přijatelně. Jo. Příčné rámy jsou trochu rezavé, ale jinak to vypadá dobře. To auto má dobrý podvozek. Bylo pod střechou. Samby jsou žádané a vzácné. Byly pro mě vždycky nedosažitelné. Tahle Samba mi splní automobilový sen. Cítím se podobně jako zlatokop nebo hledač pokladů. Je to pocit štěstí. Následuje první pohled do interiéru.
Myslíš, že půjde vytáhnout střecha? Zkusím to. Bez problému. Super. Nemá chybu. Je napínavé zjistit, zda auto bude po tolika letech schopné samojet. Podívej. 84. Mělo technickou do roku 84. To není zlé. Vyzkoušíme ho. Podívej, původní lak. Zase bude. To jo. Pneumatiky byly dopumpovány a motor dostal rychlý servis. Krom toho zkontrolovali zabalování a kontakty. Navíc má auto i novou baterii. Nejvíc se bojím o přívod paliva. V palivovém čerpadle je benzín starý desítky let. Nevím, jak na tom je karburátor. Kvůli tomu by auto nemuselo naskočit. S novým benzínem by se ale mohl vznítit i starý. Tino to chce prověřit. Tak co? Ne, nejde to. Počkej, Tino. Divil bych se. Zkusím do karburátoru dát pár kapek paliva. Nejspíš je suchý nebo běží na prázdno. Tak to třeba půjde. Něco se děje. Super. To je úžasné. Naskočil. Po 31 letech znovu běží. A konečně může znovu na silnici. Musí se s ním opatrně. Ale jede. To je neuvěřitelné. Od roku 1984 stál a jede bez problému. Na to můžeš u moderních aut zapomenout. To jo. Řadí jako po másle. Technika tehdy nebyla složitá. U znovu oživování starých pokladů je to velká výhoda. Větrání funguje. Zrestaurované Sandy dnes stojí až 100 000 eur. Tento kousek k tomu ale má ještě daleko. Neplave trochu? Musím si s řízením trochu hrát. Ale jede dobře. Co je to? Myslím, že brzdá. Dobře. A to není jediné, na čem bude Tino muset zapracovat. T1 se vrátí do svého původního stavu. Na dovolenou zatím nemůžeme. To ne. Ale stěrače fungují a to je u nás důležité. Za pár týdnů začne Tino vůz rozebírat. První výjížďka vypadá dobře. Jsem hodně překvapený, že jede tak dobře. Nikdy bych to nečekal. Super. Blahopřeju ti k tvé sambě. Díky. Tínovo BMW 323i. Dlouhé roky zapomenuté. V originálním stavu a zároveň i příčina jeho lásky k automobilům. V Tínově pravé lásce, která se přidala k osazenstvu Maulwerku, vězí 9 let tvrdé práce. Její brouk se skládací střechou z roku 1955. Auto, které by mohlo napsat knihu. Tínovou velkou láskou je valník s šarmem a patinou. Zajímavé jsou věci, kterých není mnoho. A přesně tak to je s vozy, které tady mám. Chodí za mnou lidé, kteří říkají, že oni už to všechno vyhodili. Čekají, že jim to budu zazlívat, ale já jsem rád, že to udělali. Jinak by tyto vozy dnes neměly žádnou cenu. Tino Ertl se zajímá o auta s historií. Všechna mají společné jedno. Ohnutý život.